Pane Černý, nejprve k prvnímu poločasu byl tam souboj mezi Tomášem Chorým a Skrym Serencenem. Jak jste tu situaci viděl přímo vy na Trávníku? Dobrý den, tak já na Trávníku jsem viděl, že letěl dlouhý balon do pokutové území, kde docházelo k souboji, jak říkáte, Serencena s Chorým, kde oba se drželi a já jsem viděl, že došlo ke střetu hlavami. Hned proto, potom jsem přerušil hru, protože došlo ke střetu hlavami a Neviděl jsem nic na vyloučení nebo podobně z hrací plochy. Následně probíhala komunikace s videorozočím. Jak tedy probíhala? Videorozočí mi řekl, že můžeme pokračovat ve hře. Pak se chci zeptat ještě na situaci krátce před koncem zápasu. Bylo to v útočném vápnu Viktorie Plzeň, kde se domácí dožadovali ruky. Jak jste tu situaci viděl? Ano, tam došlo do dotyku ruky s míčem, ale ten hráč měl ruku v přirozené pozici, kde tam byl odražený míč a proto nebyl nařízen pokutový kop. Vart to také zlédl a řek, opět řekl, můžeme pokračovat ve hře.